Zentrale, schick deinen Wagen zur Schiegmeadow. Eine Frau wurde zusammengeschlagen. Bleiben Sie bei ihr. Zentrale, pošlete vůz. Zbili tady nějakou ženu. Zůstaňte u ní. Hat sie ganz schön erwischt. Es sind nicht nur Prellungen, das Becken ist zerschmettert worden. Víte, je to dost závažný. To je poškozená kyčel a páteř. Víte, ona... Myslíte? Víte, ona je tanečnice. To mě skutečně mrzí. Ale jako tanečnice, no bude teď potřebovat hodně pomoci. Tak pojď dál. Tady vři oči a pozor. Teď je otevři. Jak se ti to líbí? To je to samý ona říká. Dva dny jsme uklízeli, prosím tě. A já jsem dával kytkám vodu a nakupoval všecko. To byla docela dobrý ročka, víš, pro mě. Kde pak mám ty čistý kalhoty od tamhle vzadu? Jo, tady někdy byly pomeranče. Tak prosím tě. Tak pojď, podívej se. No, jsi zase doma, jsi ti líbí? Co? No, a co tohle umění, všiml jsi z toho? Tohle ta červená, tohle ta síla.